po práci. Ve 4, že? Nějak už. Jo, O půl čtvrté končím v práci a tak ve 4 už jsme doma, najezím všechno, tak a jdeme vyletovat naposled. jedem naposledy, poslední den, co máme auto, tak jdem na nějakou pláž, kde se zrodila Afrodita, řecká bohyně krásy, že? Lásky. Lásky, tak lásky. Tak jdem se přímo na to místo podívat. Autem, po levé straně podotýkám zas. Jaký řidič? Počkej, teďka doleva. Jo. A? Řecký kostel. Pěkný, velký. Pěkný řecký baráčky. Toto ne. Tamto. Kolem moře. Už je to. Přiblížíme k cíli. Asi by to mělo být někde tu. Tady Petra Touromijou. Tady se nám snad podaří někde zaparkovat. Tady je parking. A tady dole by to mělo být. Přijíždáme tady přes cestu. Tady by to mělo být Afrodita se zjevila, nebo vystoupila z pěny mořské. Pěkný to tady je. Skále. Tady se někde zjevila. Oho, to je nádhera. Tady jsme přímo na té pláži. A jsou lidi, kteří se tady i koupou za mnou, protože tady třeba je takhle chladněž. Přes den je tady teďka 21 stupňů, ale teď už na večer je zima, nebo zima, no 15, ale voda tady pod 19 stupňů nejde, takže je teplejší teďka než vzduch. Jdem nahoru, se po skále musím štěhat nahoru. Kuba zapl 4x4 náhon a valí. Kamzík. Je to teda brutální. Výška. Jsme nahoře skoro. Jsme nahoře. A teď můžeme skočit. Tak to není hluboký, ale. No. Jak bude trochu teplej, tak se musíme jít i koupat. Na celý den, jak budeme mít day off. Fakt bomba. Jdem snad nejužším tunelem. To jako se bude hovno. Tam tady jsou sprchy z pláže. Aha. To je podchod, jak jde pod silnicou, no. Rodita se tady zjevila. A toto je ten jejich kříž? Tady toto. No. Jejich panáček. To se tady zjevilo. Nebo našli to. Cesty zastavili. Jdem si natočit mandarinkovník. Nebo mandarink, jak to říct?
Sad ale s mandarinkama. Mandarinkový sad. No. Plný ovalený mandarinek. Všude aj po zemi to popadaný.